Tak, zdravím všechny diváky zpátky. Moc jsme se nezdrželi, to je jedině dobře, protože už jsou hráči připravení na náš semifinálový duel. Já jsem nebyl úplně připravený, ale povědej. Doufám, že si říjte i Aleše. My se podíváme na zápas dvou hráčů, který jsme ještě v tomto turnaji neviděli. A je to dvojice Eko a Kubíček. Dva hráči, kteří postoupili až do semifinále. To znamená, že už je budou mít co předvíst. Jaký je jejich setup? Vidíme tady setup hráčů. Nevidíme. Myslím, že to Warrior, Shaman a třetí balík doplníme. A třetí balík doplníme, nejspíš Warrior bych řekl. Myslím, že to měli stejný. Jo. Warrior, určitě Warrior. Jo. No to je jedno. A v každém případě jsou vlastně dva hráči, kteří jsou už dost známí v české komunitě. Jako třeba i už jakoby, i mezinárodně, už jsme mohli vidět na nějakých dreamhacích a tak dále. Kubíček, hráč Erines, zase taky. Už hraje v Hearthstone od dob bety v podstatě. Jeden z těch starších hráčů, grindrů v podstatě Hearthstone už od začátku. Taky důležité, co je říct, je, že kluci už vlastně mají jistý peníze. Každý z těch kluků si na 100% odnáší už 1100 korun dneska. Pokud vyhrajou, tak se to zvedne na minimálně 3700, pokud by prohráli ve finále. A pokud zjistí, jako, skončí jako vítězové, tak mají jistých 1400 korun, wow. Což je v každém případě pecka, vzhledem k tomu, že vstupný bylo myslím 100 korun. Ano. On se docela vyplatí. Odný si 7400, když máš vstupný killčo value. My tady ale skočíme do hry, kdy vidíme mirror matchup Pirate Warriorů s tím rozdílem, že Kubíček má mnohem lepší endu, protože actually má one drop, který může zahrát a je dobrý. Vidíme tady Bukanýra. Samozřejmě jako mohl zahrát toho deckenda, ale ten deckend by nic nedělal, umřel by akorát na peče se. A další velmi důležitá věc, která tady je, a to je ta, že Kubíček má zbraň, má Fiery Oryxu. A to je... Tohle se podařilo. To se skoro dneska skoro nepodařilo, popravdě. Jo, je pravda, že jsme málo kdy viděli Bukanýra hned s jedničkou vrtnou, ale odpověď ze strany Eka je nápodobná. Velmi dobrý to bude, určitě. To znamená, že vlastně si tak vytradili ten early začátek, který přináší Pirate Warrior k dispozici. Možná může být klíčový to, že Kubíček má Fiery Oryx v ruce. Zatímco Eko ne. Líbí se mi, že tady vlastně Eko zkušeně rozhodlo se zajít tím pečisem do facey, protože ví, že buď oponent to bude tradeovat sám, nebo vlastně tobě ten minion tam zůstane a pak můžeš třeba buffovat si zbraní přes to, protože tady máš Predátora na boardu a tak dále a tak dále. Takže Eko tím získal vlastně ten damage navíc do facey, který by jakože ne každý takhle udělal. Hodně lidí by tradeovalo. Tady máme něco jakože v podobě třeba upgradeu, není to úplně ideální. A možná ten Dreadcozer? No, nepříjemný pro Eka je, ať zahraje cokoliv, tak to zemře na Fireworks, až na toho kurýra? Kultisu, který vlastně by přežil, ale nevygeneroval by value. Upgrade nedává smysl vůbec, to je jasný. No, dával by smysl jedině, kdyby zahrál pak Raidera, ale ten stejně jakoby se vytradí. Ale to nedá smysl vůbec, takže jak říkáš, asi Corsair jedinej playable drop. A nebo Raider prostě čistě na prázdno, ale nakonec? Ten Kulsa popravdě vypadá, já si myslím, že vypadá asi trochu líp. Z toho důvodu, že ten kultista ti dělá to, že neumíráš na Fireworksu. Kdyby teďka Eko zahrál cokoliv jinýho, co jsme jakože, co jsme oba dva z nás tady házeli jakože možnosti, tak a Fireworks se přijde a prohráváš skoro tu hru. Jakože ta hra je done. GG. Zatímco takhle tady vlastně nutíš oponenta tradovat toho miniona plus tu zbraň. A ty potřebuješ, aby se ty minioni tradovali v tuhle chvíli, protože pokud se nebudou tradovat, tak budeš strašně pozadu. Já si myslím, že tady Kubíček má lepší pozici, než měl jako minulém kole, a Kultista tady je o trošku lepší, protože to přidá minimálně ten náboj navíc té zbraní, která bude mít 2 damage. Není to ideální jakoby range pro tu zbraň, já chceš mít 3 damage aspoň, ale i přesto je to furt lepší value, než měl soupeř. Ale ten trade už si nejsem jistý, jestli byl dobrý v jeho podání. A mně se to líbí, protože tu zbraní musíš jít do té 3-2 vždycky.
Jo, souhlas. Na ty tři čtyřky vlastně, na ty tři čtyřky, no, aby si sundal na to, že jí ten minion zabije a pak jdeš do facey, nutíš, aby oponent tradoval, nechceš street tradovat, že jo. Je to vlastně ta stejná situace s tím Pečisem, co byla předtím, že Eko forsoval Kubíčka, aby tradoval, teďka Kubíček forsoval Eka, aby tradoval. Okay. Asi je to pravda, čekal jsem, jestli náhodou tam nemůže být jakoby punish toho playe, spíš nakonec ne. To je v pořádku, já už jsem to spočítal. A jsem to počítal, jsem to špatně, aha. Takže vypadá to, že... Jo, on není čtvrtý místo? Aha. Čtvrtý místo není, aha. Takže já jsem to tak, proto mi to nevycházelo, spočítání. Dobrý. Takže update jenom pro prize pool. První tři hráči získali peníze, což je docela intense. Takže pokud hráči prohrajou, tak ještě budou hrát potom jeden zápas. A ten bude rozhodovat o rozdání peněz. Takže já se omlouvám, já jsem myslel, že budou vyplácení první. Čtyři hráči, proto jsem měl trošičku jinak feels bad, man. Nevadí. Nevadí. Co teď ve hře? Eko, Deckhand, spolu s Corsairem. Já si jako nic nezbývá jinýho Deckhanda, vytraduješ jak podle mě s tou zbraní. Otázka je, jestli chceš teďka použít ten upgrade. Dostaneš z toho 3 damage, ne, dostaneš z toho vlastně 1 damage, 2 damage navíc, 2 damage z toho dostaneš navíc, já si myslím, že ne. Dokonce tady Eko zajímavě se rozhodlo, že nebude, mě by se tady ta 3-3 podle líbila více, kdyby jsi jich nechal na bordu, no. Tady to, nevím, jestli s tím souhlasím, protože těch 15 damage není, 15 životů není až tak velký rozdíl. To jsem chtěl říct, že ten upgrade by byl výborný, kdyby přišel Arcanite Reaper. Arcanite Reaper přišel. A teď je ještě jedna situace, no, takhle. Problém je, že Forting Berserker se nedá opomíjet na boardu. Mm-hmm. To nemůžeš jen tak nechat. Budeš to chtít určitě trainout, to znamená, že jeden náboj do toho půjde určitě. Ale kdyby nešel, tak teď k dispozici má jako vlastně 20 damage s tím upgradem. Yep. Samozřejmě, armor up zabraňuje tomu, aby se jakoby měl okamžitě svým způsobem lítl. Mm-hmm. To, že tam je Floating Berserk, zabraňuje tomu, aby dal full face. To znamená, že nakonec budeš mít jenom jeden náboj. Jeden náboj použiješ na to, aby strainul, takže budeš mít dva náboje. Což furt není tak špatný, ale vidíte sami, že... Mojím tady o Arcanite Reaper upgradeu. Vidíme, že Kubíček říká, že já mám taky. Yep. Dokonce si myslím, že ten Kubíček to chce hrát teďka okamžitě. Ano, protože přikolo má Heroic Strike i přes Armora. No ne, myslím si, že jediná karta, která může teďka Eka zachránit, by byla Corsair. Red Corsair. Are you kidding me? Clutch Orky. Are you kidding me? A to je tak silný, protože on najednou se může dostat do pozice, kde bude mít on lethal příštím kole. Je ne úplně, protože tam je armora. Dokonce ani, ne, Mortal Strike furt zabíjíš tím miniona, že jo? A musí ho stejně jakože. Protože on dostane 3 damage za toho Corsaira. Mhm. Tak, to pár dobře. Tak, potřeba, bude příští komu budou teda chybět furt 4 damage asi. Ale... Horse Rider nepomáhá. Horse Rider pomáhá jenom v tom, že si zbavíš tý 2 jedničky. Yes. Pozor, ještě ne, že to redukuje damage, ale když půjdeš face, tak automaticky redukuješ lethal, což nepotřebuješ, protože máš heroic strike. Tak a teďka to je o tom top decku. Musí tam přijít aspoň 3 damage. Arcanite Reaper, to znamená, že Eko prohrává tady svou ruku, Kubíček se dostává do vedení 1-0. Já si myslím, že tady ten matchup je hodně o tom, přesně jak jsme říkali, kdo první se dostane na play, tak většinou vyhrává. Viděli jsme teda Eka, který začínal v prvním kole, ale jakož Eko nezahrál nic v prvním kole a dával zase Kubíčka, dal Kubíčkovi incentivitu k tomu, aby hrál první, tak to dopadlo tak, jak to dopadlo. Kubíček byl vždycky ten, co dával damage jako první, Eko většinou reagoval a dopadlo to tak, že Kubíčkovi to získalo Kubíček výhru. Vyhrál. Jasně, takže Mirror vyhrává Kubíček, to znamená, že je trošku blíž k tomu, aby byl na prize money. Teď se pustí do dalšího zápasu, jak jsme měli trošku šum s tím, co mají vlastně za deky, takže nejsme si úplně jistý, co vemu. Ale myslím, že jsme tam viděli už je Šamana, Rognu, takže uvidíme pravděpodobně jednu z těchto klas. Já jsem se ještě před zápasem se ptal, Eka, jestli ten zápas bude rychlej. On mi řekl, že jo, že hraje Smorg deky, tak uvidíme. Ok.
z druhé strany je to taky možnost. Já si myslím, že Kubiček taky, jak pokud se nemýlím, tak Maty byl jeden z mála hráčů, který hrál jakoby kontrolnější deky spíš tady. Mm-hmm. Všichni ostatní no, z těch, co bylo v topce teda, jako myslím. Dobře, ok. Z těch, co skončili v topce. Jako ukazuje to, jak moc jsou ty agresivní deky dobrý, no. Že ty, ten nerv toho ne Korzára, a Bukanýra, bylo fakt potřeba, no. To je vlastně všude. No to je všude, ne, jako, asi viděli jsme, to je ten největší ten joke, jo. Jakože dneska jsme v Rýnovi třeba Bukanýra neviděli, jo. Ale Bukanýr se hraje třeba i v Rýno a v Rýno Lokovi teďka, jo. Že hraješ tam Bukanýra, hraješ tam a... Pečise? Hraješ tam Pečise. Prostě. Jenom proto, protože... A tam je to spíš kvůli tomu Pečisovi, než kvůli tomu Bukanýrovi, ale i takhle málo, prostě, jo. No, hraje se v každém Šamanovi, i v Jade Šamanovi to musíš hrát, protože... Jo, jasně, tam máš zbraně, máš tam, chceš burst a no. tak dále, je to prostě value. A je tam Bukanýr. A z druhou stranu Kubíček tady hraje trošičku jinou verzi, hraje tu agresivní verzi toho Šamana. Jako hraje tu Jadeovskou. Tady možná by stálo za zmínku zahrát ten Jade Claw v tuhle tu chvíli. Teďka zahraješ Jade Claw, příští kolo jsi schopný zahrát buď Bukanýra, nebo saucí Dekenda, který bude mít charge společně ještě s Pečisem. Takže jasně, tady teďka hitneš, Pečisem to pak dobiješ. Tady riskuješ, že Bukanýr zemře v podstatě s tím, že dá jeden damage, což je škoda trošku, když máš vepnout. Protože... To je dost často ten Bukanýr umře, no, zbytečně mi přijde. Protože ten overload není tak těžký vyvolat v druhém kole pro Kubíčka. Trošku tady zkouší, jako jestli to soupeř má nebo ne. Tady mi přijde jenom automaticky horší play. Vždycky. Jako, nejsem si jistý trošku. Chceš coinovat deckhanda na stůl s tím, že pokraješ Bukanýra, kdyby tradil deckhanda? No to úplně nesmysl. Ne, to je nesmysl. Přijde portál a prohrál jsem. Jo, jasně, no. Okay, jasně, portál makes sense. Portál makes sense. Já jsem chtěl říct, že on může použít pak jakoby portál s tím, že vyklíruje a nemusí jít tradit jako z boardu už a podobně, ale... No, jakože, přitom si to tak, že kdyby minulý kolo hrál ten klo, tak leto kolo vyklíruje celý board. Přes to, že minulý kolo by zautočil tím klo do té jedna trojky, takže měl jedna život. Teďka by si zahrál toho Dekenda a tím by si zabil a zbraní by si to zabil. A Pečisem by si zabil tu 2 jedničku. A vytíral by si celý bod. Yes, máš pravdu. Jo. Zatímco teďka tady jsi pozadu a jsi velice pozadu, popravdě. Tak. No. Můžeš teda zahrát ten portál, saucí Dekenda zase. To nevypadá asi až tak špatně. Ach. Můžeš zahrát teoretický coin Feral Spirity, ale otevíráš si strašně zbraním. Ne. Já si myslím tady... Portál uvidíš, co vytáhneš, pak coinout deckhanda, kdyby bylo potřeba. A potřebuješ coinovat deckhanda? Druhá možnost tady je třeba deckhand s flametangem. Možnost. A příští kolo zahraješ ty Feral Spirit, takže tam běžně A. Furt to nepůsobí, že úplně ne, ideální. Není to úplně ideální, no. Takže nakonec jako volí tapnutí, takže vytáhne totem, taunt totem konkrétně. A až teď možná přemýšlí, jestli coinou toho Dekenda. Takhle, počkej, když to neudělá, jaký je jeho play v dalším kole? Další play v příštím kole by byl Feral Spirity, Coin, Flame Tank mezi ně. Jasně, aby dal tělo na board. Jo. A taká, no asi. No, ale tohle je nepříjemná zpráva pro Eka, protože to je nejsilnější čtyřkový drop, který ve hře je. Jako by tam měl myslím hrát Hexu. To by tady určitě se mohla najít v tom decku Spirit. Ano, určitě. Určitě tam je Hexa. Ale Hexu netopdecknu. Já si myslím, že tady prostě zahraje ty Feral Spirity, Flame Tank a bude doufat, že oponent nebude mít Lightning Bolt. Tak a myslím, že je i nocenej tradenout Bukanýra možná. Jo, Bukanýra musí zabít 100%. Aby tam nedošlo k tomu aktivaci a tradenutí jednoho z těch Feral. Ty vlastně potřebuješ, aby ten Faceless zaútočil do... Jednoho vlka. Do jednoho vlka, který ti dá 4 damage, jo. Mm-hmm. Takže tady 100% ten tady musí přijít. Teďka Lightning Bolt Kubíčkovi by strašně pomohl.
A to je Jade Lightning, což... A to nemá manu, to nemá manu. Jo, jasně, on je Overlord, no, to je... Lightning mu nezbývá. Já nevím, co by ti mohl dát Murloc, Mrokton, Mrokton. Heal ti nepomůže. Není špatný, nebyl by špatný. Pohýlovat si toho faceless na 5 životů. Jasně, dostat to mi Orange Lightning Boltu. To by nemuselo být špatný. Asi heal. Asi Hansi Hero Power možná. No jako tam je otázka, co jiného chceš hrát, jo. Protože... Chce zahrát totem a pak si zvolit ten Hero Power. To je možná lepší. Jo, jsem asi líbí víc. Spell Power, ten se bude hodit. Možná v tuhle chvíli... Bukanýr? No, protože Bukanýr jako vytváří tre? Ten Bukanýr totiž jako je schodný, když tak bych si to blknul tu zbraň. Jasně, vygenerovat další. Zabít to svojím Facelesse, ale tady to taky asi v pohodě. Tady vezmeme šest Light Tap. Light Tap nakonec je se nejlepší z těch opinů. Jo. Heal je taky dobrý, ale ten Light Tap je prostě lepší. Tak, jasně. Když máš mirror, tak ten card identity už bude hodně znát. A hlavně tady jako se nemusíš bát toho, že to umřeš. Protože ten Jade Shaman je vždycky pomalejší než jo. Ty. Takže tady ty karetní výhody z toho získáš, jsou vždycky fajn. Talos je dobrý pro věka. Mm-hmm. Ten Blood Mage buffne Spirit Claw, čímž bude mít trade 7-3. Mm-hmm. Ale nechce ztratit ty životy. To je důvod, proč volí právě možnost Deckhanda, přece jenom už to by byla docela to pecka. Já si myslím, že tady možná uvidíme i... Útok na Spell Totem? Mně by se tady líbilo ten útok na ten Spell Totem, no, popravdě. I přesto, že máš Talonose v ruce a víš, že budeš útočit za 3? Jo, protože příští kolo chceš možná hrát tu Ayu. OK, to už je jasný. Jaký je jeho plán? A myslím, že by to mělo být jasný Kubíčkovi. Jo, tady přijde portál, jasný. Příští kolo. Určitě. Nic, co bys s tím mohl udělat, Kubíček, aby zachránil tyhle 2 miliony. Ani není důvod je zachraňovat, takže se zkusí vygenerovat value, ale to se mi úplně nelíbí, protože ztratí ten flame tank. Já si myslím, že to jde spíš o to, aby se zbavil toho flame tanku. OK. Jo, protože... Jiná cesta tam byla. Jade Lightning je overkill? Já si myslím, že to je overkill, no, ten Jade Lightning. Ty totiž jakoby... kdyby ten náhodou přišel ten portál s tím spell powerem, tak, a tě aspoň něco teďka zbyde, ještě když jsem zahraješ tu 1-2, jo. Nehrál toho Piráta, což jako, že dobře vytušil. Takhle aspoň něco získáš, necháš na tom boardu. Echo, teď, může přemýšlet, jestli dá Blood Mage, tradene Troga a pak dá portál. Mm-hmm. A nebo jestli vůbec toho Troga bude chtít tradit se zbraní. Ne, to je jo, jo, jestli bude chtít tradit se, jo, jelikož vytáhl Town Totem, tak si myslím, že se do toho pustí, aby o něj nepřišel. Určitě. Protože jsem si říkal, že jinak to nemá velkou cenu, protože by se vytradil s tím Blood Magem, anyway. Jo. Flame Tank přežije, ale jakož tam k tomu Flame Tanku nic není, tak to není až takový problém. Jasně. Přesně jak říkáš, tady ten board je nádhera. Nádhera. Co chceš se mnou? Bubbling Book asi nechceš. Je to tělo. Jako tam furt má Flame Tank Totem, takže... Není na tom úplně nejhůř. Vidíme tady Light Tap. A ten Light Tap, opravdě, většinou jakoby tady ten matchup by měl z dlouhodobého hlediska, jakože, jak jsem říkal, je to takový close, ale já si myslím, že osobně, na ladru, když jsem to hrál, tak jsem byl víc favorit s tím Jade Shamanem, ale ta vadlší Hero Power mění úplně strašně ten matchup, jo. Protože normálně ty máš větší value těch karet, a máš tam i ty tonty a tak dále z toho Shamana, takže a to agro jakoby udržíš, ano. A pak na tu value vyhraješ, potom si máš jakoby dostatečně životy, máš tam i nějaký hled a tak dále. Nebo se ti někdy stane, že prostě zase šaman tě přesformuje a ty to nestíháš, jo, takže proto to je jakoby strašně close matchup, ale když máš tu vadlačí hero power, tak ten šaman je schopný hrát i long game, jo, za to, což je velký, jakoby velký rozdíl. Tady teď jako čelí jedný problematice, jestli chce použít Lightning Bolt a jestli ho chce použít třeba na Flame Tank to téma nebo na Vlka. Mně se líbí použít na Flame Tank. Z toho důvodu, že Flame Tank může generovat za těma Vlkama velký damage. Velký, hlavně jakoby takový damage navíc, který by tam nemusel vůbec být. Ale stejně tak by byl i rozumný možná zabít Vlka. Nakonec je to přece jenom na ten Flame Tank, sympatizuju s tímhle.
Tady jako musí zabít ten Flame tam hlavně z toho důvodu, že potom vlastně ta 3-1 by byla schopná zabít tu 5-3 a... A hlavně vidíme, že tam přišel Deckhand se Spirit Call v ruce, což by byl další 4 damage. Je to až moc nebezpečný. Mm-hmm. Tady... Mně by se tady osobně jako hodně líbilo něco na ten styl zbraně. Mm-hmm. Zbraně, South Sea Deckhand, Bolt a bod na 5-3, a potom přes South Sea Deckhanda přes 1-1 zabiješ tu 3-3, co z toho vyleze, a těma vlkama zabiješ ten zbytek, co na tom boardu je. A chceš schazovat Aju? Protože já přemýšlím nad scénářem, kdyby ses jí vyhnul, že bys tradenul všechno a nechal tam Aju. Myslím, že to prostě chytá vlk. Když teďka tapneš, tak už musíš takhle. Aha, musíš jít ignorovat. Teď už tam nemá dobrý trade na to. Tady jakoby výhoda neignorování té AI byla v tom, že ty potom vlastně ti máš ty vlky na stole, který ti jako jen tak už neumřel. Tím se teďka ta AI může zabít tu 2-3 v podstatě skoro zdarmo. Jak ještě tam zůstane, ty potom ještě musíš zabít a tam to je další 1-1. Je to takový dá svobodný, no. Samozřejmě tepnout a získat 7-7 bylo asi nejlepší. Pokud bych věděl, že z toho tepu dostanu 7-7, tak je tepo. You made the play. Tak, tady uvidíme Finleyho. Já si myslím, že jako bude chtít taky vadločí Hero Power. Je tam. Jo, asi jo. Může samozřejmě zkusit jako ten Armorav, jenomže já si mám pocit, že pokud půjde do toho Armoravu, tak v životě nemá šanci vyhrát. Hlavně z důvodu, že vlastně on má spely jenom na ruce a už je chce dostat miliona, aby vytvářel board, aby pušoval ty jade golemy. Mm-hmm. No a tady musí přejít clear, určitě. Mm-hmm. Mm-hmm. My tady jako vidíme Kubíčka, který v podstatě má být výsledně agresivní šaman, tak v něj vidíme méně agresivní karet. Ale v tuhle chvíli, vlastně jsme viděli všem boostu Eka. Je vidět ta value, kterou vygeneroval tím tapáním vlastně už třikrát, jestli se nepojdu tapnu. Jsou 3 karty navíc, který v ruce nemusel mít a ta hra by byla vyrovnaná. No určitě. Takhle je určitě v popředí. Tak, půjď se měl by z toho vylíst 3-3 Jade kolem, že? 3-3 Jade kolem. A Kubičkovi vyleze 1-1 a pak 2-2. Přesně tak, ten ještě nedostal. Zajímavá situace. A Zodrik tady jako nic moc nedělá. Jo. Tady asi přijde clear toho Jada, si myslím. Jo. Jada... Jak toho Jada samotného, tak i já ji, že obvykle. Máš Bukanýra, který má větší sílu než Finley, takže přežije board. Připraví si tu zbraň na to Azurejka, ideálně na příští kolo. Tak, vidíme tady tep. A tady to bude jaká strašně důležitý, kdo se dostane do popředí. A popravdě, vzhledem k tomu, že Kubíček měl víc kol, na to si jakoby zatepovat, a má i víc životu, jak si to může i víc dovolit, tak tady se insane, kolik to je damage. To je 5, 9, 12 damage, 2 damage of lethal, je to tak? Je to tak, ne? Kdyby šel face, samozřejmě. 9-12, jo? Kdyby šel face, tak mohl opomenout 8-12. Myslím, že tady se taky viable. Vytvoříš si strašně dobrý board. Echo potřeba Lightning Storm. Jo. A velmi dobrý Lightning Storm ještě. 3x3 high level by potřeboval. A GG. Sam jedničkový dropy, jeden totem volem. To není dost na to, aby dokázal zvrátit nepříznivý stav. A v podstatě Echo zase prohrává proti Kubíčkovi stejnou klasu, trošku jiný deck. Víc Jade, míň agro. Míň agro. Ten šaman celkově v tuto chvíli, pokud se ti povede jako vždycky dostat z toho Finleyho, z toho Finleyho Lifetap, tak je to taková lepší zoo, která se kdysi hrála, že jo? Protože zoo většinou chyběl ten burst damage. Oni měli board presence, ale dost často, jakmile ztratili board presence v 7., 8. kole, tak už jakože pak prohráli. Yes. A zatímco tady, pokud se ti povede získat ten life tap, tak máš ještě lava bursty, máš tam ty jade lightningy, máš tam ty lightning bolty, jo, tam jsi měl power elementa, který se ještě potřeboval mít minion, na který jsi musel mít na boardu, že?
takže jak vlastně ten lifetop získá, takhle povede získat, tak je to neskutečný deck. A vidíme tady teda, že to bude zase Šaman Oteka. A tentokrát proti Roguně od Kubíčka. Vypadá to au, na au. Další agro, agro matchup. Nepříjemná zpráva projeka, že pače se má v ruce. To znamená, že s něj ztratí value. Dobrá zpráva je, že má Jade Law spolu s Tunnel Trogem. To je docela dobrý opening. Určitě. Myslím si, že tady ani není moc řešit. Jadeko a další Jadeko. Mně to popravdě vypadá pro Eka dost dobře. Už jen z toho důvodu, že on teďka bude mít z začátku jak clearovat ten board. Což minule vlastně s tím měl trošičku problém. Možná svojí vlastní vinou, jak se rozhodl vlastně nehrát nic, místo toho, aby zahrát toho Bukanýra, místo toho, aby zahrál tu zbraň s Coinou, že jo? Ale teď to bude mít mnohem lepší, protože nejenom, že má ty zbraně, ale má ještě i ten board. Roguna má tak jakože většinou awkward řešení tady z těch situací. No. Chápu, co ti myslíš. Kubíček si táhl taky pače se. Aspoň nějaká dobrá zpráva pro Eka, když o ní neví. Tak, tady vidíme. Nová karta, vlastně legendárka pro Rogunu. Ještě si to rozmyslí pošle tam Argent Squire. Argent Horse Trader. To je určitě zajímavá karta, co teďka vidíme. Shaku do Collector. Jde to o tom, že získáváš karetní výhodu, když jsi agro v podstatě. Když zautočíš, jo, což vlastně většinou chceš utočit. Můžeš si tady tu kartu připravit se na Cold Blood a tak dále. Takže Shaku, výborná karta. Ještě krásně to třeba funguje i s koncílem, že většinou dvě kola to přežije. Já jsem myslel na Miracle Rogunou. Pokud takhle dá, ale to nevím, jak si koncíl tady v tady tím deku kubíčem bude hrát. Asi, to možná. Asi ne. Eko se vůbec nezdržuje a okamžitě posouvá damage směrem dopředu. Alias Face is the place. Tak uvidíme, co tady bude za RNG kartu. A tady je celoradě velmi dobrá karta, vlastně můžeš mít, to neodrotovalo? Ne, to bude rotovat teďka, že za měsíc to bylo. Jestli to má v ruce, tak to asi neodrotovalo. Já se to neodrotovalo. V každém případě vlastně za 4 many můžeš mít 7-6. Jo. Která navíc má, myslím, jenom jeden Overload. Overload má jeden, no. Což se asi platí, uvidíme, samozřejmě nemůže to hrát teďka. Jasně, ale ve chvíli, kdy tam bude chtít dostat něco většího, než co hraje, v podstatě tak je to docela dobrý. Co je docela mrtvá karta, je, bavili jsme se o ní na začátku dnešního streamu, Beneath the Ground. To je mrtvá karta v současné době. Jako pro tady to je matchup. Jo. Myslíš? No. Jo. No, jako záleží, jaký máš RNG. Pokud si ty Beneath the Ground zamícháš, jako jsme dneska viděli do prvních 5 karet, dobře, to je tak pravda. Ta karta je dobrá, ale jinak máš pravdu, souhlasím, určitě. Nejsem si jistý, jestli to teda jako Kubíček má v deku, nemá v deku, ale... No já si myslím, že tady jdeš pro nejvíc životů, největší okay. board a tady jakože chceš zahrát toho Fireguard Destroyer. 6-6. To je hodně příjemný. Dobrý RNG. To je příjemný. Jak moc je to příjemný? Nejde to příjemný jako 7-7? Vyhrál si coin flip, že máš 50 na 50, že budeš mít 6 a vejš, nebo je to níž. Jo. Takže vyhrál si coin flip. Tak. Většinou, když máš těch 6, tak jsi spokojený. Tady uvidíme toho Azudrejka, je tady možnost zahrát něco jiného, zahrát možná toho Facelesse. Mně se na tom Facelessovi nelíbí to, že když ho zahraješ teďka, tak potom příští kolo máš strašně málo many. OK, to je fair. Zase chceš poslat Azudrejka na jatka? Asi jo. Já myslím, že musíš. OK, můžeš použít ještě... Ne, to nedává smysl. Tapat v tuhle situaci, že bys vytáhl tamto téma, vytvořil problém. Já si myslím, že ne. Já si myslím, že to udělat takhle. Škoda, že Flame Tank neměl jako v ruce v tomhle kole. Na druhou stranu já pochybuji, že jako tady uvidíme od Kubička nějaký clear těch minionů. Takže ten Flame Tank by mohl být ještě dobrý. Patches SI Agent nevypadá vůbec zle. To hraje dobře okolo Flame Tanku, popravdě. Otázka, jestli okolo toho chceš hrát, to už je druhá věc. A máš tady možnost něčeho jako...
Eviscerate. Mohl bys ještě eviscerate na draka, aby se udržel co větší no, životy. Pečis eviscerate, vypadá taky dobře. Cold blood face. Ne, dobře, dobře. Damn jokes. A myslím si, že je i smart právě vydat toho mana věrno. No, protože v tuto chvíli, si ty ten, kdo udává tempo v té hře. Tak. Tady se mi líbí Faceless for a Flame Tank. Flame Tank zabít přes pětku Facelovou. Můžu samozřejmě zahrát něco jako Lightning Bolt. A jsi ochránil toho miniona, tvoje přijde zbytečný, to je to určitě. Tady musíš doufat, že ti ta sedmička vygeneruje nějakou value, třeba dvě, tři karty, pokud se jí podaří pro tvoje dětničení. Nebo třeba 9 damage. Dobře, to je taky možnost. Nebo 7 samozřejmě. Ta věc je takoby strašně důležitá. Tohle to je lehce off, protože kdyby měl ještě jednu manu, Kubíček, tak může použít Horse Ridera, SI7, Cold Blood a tradenou 7-7. A to je zajímavý. Tady asi chceš zahrát určitě totem nejdřív, protože budeš hrát tohleto kolo Talonose s Lightning Boltem. A jdeš face? Je otázka. Víš, že Roguna nemáš vrátit? Takhle, s face jsem běž do face 100%. Jasně, okay. Teďka otázka, co dostaneš za totem. Já si myslím, že to je strašně, strašně důležitý. Když dostaneš taunt? Tak bych šel face? Kdyby dostal spell damage, tak bych šel taky face. Zbytek bych možná přemýšlel. No, protože jakože, když dostaneš face, protože kolik máš damage, to je 9 damage a s tím tam nosím příští kolo. Je to zbrklý ještě. Ne, já kdybych, když dostaneš, já to chceš takhle. Já nevím, mě by se tady možná líbilo se totem a zkusit dostat ten spell power a zahrát Lightning Bolt s Talonosem teďka. Teď už bude... Maybe. Uvidíme. Příjemný clear. 5, 6. Jo, je to akorát. Teď může udělat ten clear, o kterým jsme se bavili v minulým kole. To znamená jako Lobot S.I. Agent. Úplně ideál. Já nevím, jestli souhlasím s tady s tou playí, že vlastně byl tam clear toho miniona. Jo. Co by se stalo? Pravděpodobně by ti tradenul Faceless i toho Jade Golem a navíc. Já nevím, měl bys o damage víc, tak by to vypadlo, opravdě. Takže bys byl o damage víc. 5 damage mohl být rovnež spell totem. No teďka budeš potřebovat zpomalovat hru, no zhradeš. Ideálně to, zahraješ toho Troga. Myslím, že zahraješ Talonose a Lightning Bolt do face, jak chceš najít Lava Burst, který tam hraješ, chceš najít Jade Lightning, který tam hraješ, chceš najít další Lightning Bolt, který tam hraješ. Zbraň. Chceš najít zbraň. Tady není moc řešit, podle mě. Zahraješ úplně všechno. A hlavně to, že Talonos umře, tak ti dá další card draw. Takže musíš zahrát i toho Talonose, to je toho hlediska i. Tady by se mi vůbec nelíbilo, kdyby Lightning Bolt přišel kamkoliv jinam než face. Mm-hmm. Jediný co, je, že by se bál... Ne, tady musí do face, tady není to co řešit. All in. Tady jdeš all in a chceš to hrát teďka i s tím Telnosem, protože chceš ten card draw. Chceš najít prostě další ten board spell, který v těch decků máš, si myslím ještě. Čtyři myslím, že by tam měl mít. Myslím, že to je do face, jde do face. Třeba to bude nakonec lepší play, než my se tady snažíme vytvořit, ale co mu to dalo? Ubralo to 3 damage, který by dostal. Čtyři. Ale jakoby takhle, jo? Co tady co stane, je to, že tím SI agentem by byl schopný zabít tu 2-3, potom 6 by šel do facey. To bys měl trade z boardu? Ne, líbilo se mi jít do face víc, popravdě. Ten tiki, tady určitě zabíjíš totem, bych řekl. Ten draw je víc než jeden damage. Tak. To je zajímavý. Potřebuje dva top decky, bych řekl. Jako, má dvě šance a Azur Drake vždycky. Azur Drake, když přistane na balíčku. A myslím si, že jsme dostali takzvaně nerf od Blizzardu. Přímo. Na Azur Drake. Říká, že Azur Drake přijde do Hall of Fame
nemá tady v téhle hře co dělat, tak se nám bugnul Spectate Client. Okay. Otázka je, co přišlo z top decku. Je tam fakt těch card draw, který můžou vyhrát tady tu hru hodně. Lava Burst, okamžitě Lethal, Lightning Bolt, okamžitě Lethal, Jade Lightning, tu hru ještě... Spirit Call by byl taky 3 damage, protože máš spell damage a měl bys šanci vždycky rolnout další 3. Bylo by toho hodně, my se to možná dozvíme... Ještě... Až po reklamě, takzvaně. Ne, dám Je nám jasný, co se stalo? Je nám jasný, co se stalo. Kdyby Eko prohrál, tak by to bylo 3-0, takže Eko musel vyhrát. To znamená, že 2-1 pro Kubíčka, Eko stahuje a vrací se k Variorovi teďka. Varior Mirror Match prohrál, tak uvidíme, jestli Piráti Warrior je lepší než Šaman. Já jako... Když se nad tím tak zamyslím, teďka zkusíme jít do toho logicky, jo. Šamaní pirát. To je jakože pirát, který jakože na té lodi se plaví a pak vždycky jako, když přijede nějakou souš, tak sbírá ty bylinky, který pak jako fetuje při té plavbě, aby mu to jako rychle utíkalo, nebo jak to funguje? Ty se snažíš racionalizovat Fantasy. Jo, přesně ta. asi to nepovede. Jako přece Pirátí Warrior musí být lepší než Pirátí Šaman, ne? Prostě Pirátí Warrior, tam ten Šaman bude svetovaný z těch bylinek, který sbírá na souši. A pak přijde Pirátí Warrior a ten prostě vezme tu, je válečník, že? Vezme tu sekiru a umlátí to svetovaného Šamana. Tak uvidíme, jestli takhle bude i ve hře. Uvidíme. Eko ale nemá tak dobrý start, abych teda... Eko má totiž problém. Velký problém proti té mojí fantazii, kterou jsem teďka vytvořil. A to je to, že on nemá tu sekeru. V té mojí fantazii ten Warrior sekeru měl. Jo. Tady ji nemá. Tady ji nemá. Základní problém. A trpí na ní teda hodně. A nemá ani ty práci. Tady uvidíme asi to shottinga. Myslím si, že bychom mohli vidět ty Buccaneera možná. Ne, asi ne. Chceš coinovat Arcanite Reaper pak Corsair? Asi jo, to je dobrý play. Možná, já nevím, tady těch možností je víc, asi jo. Horse Rider. Dobře, SI. SI tady vypálí, to se mi líbí nejvíc. Sestavíš si nejlepší board. To opět se ještě nepotřebuješ, šádeš to, co jsi stále dál. Ne, to je overkill. To je overkill, tyhle si draw. V podstatě potom, co se zbaví Kubíček Corsaira, tak má takovou volnou cestu. No, takhle, jakože já si myslím, že tady, co musí přijít, je asi trade, přesně tak. Chytí trojky a musíš asi toho... musíš si peči se dát do Horse Ridera, si myslím. Ten jeden damage face je tady zbytečný. Ten jeden damage na nic moc jako nezmění. Co ti změní, ale ten damage do toho... No, by to back, přišel top deck bez teba, že by to bylo. No to je jedno, tohle to dostal Kubíček úplně ideál. Za to jako dostal trošku screw po tomu Ligenu. No a jakože nemít co hrát v prvním kole, v druhém kole hrát Heroic Strike na removal. To už ti automaticky říká, že potřebuješ mít jako v té mojí fantazii Fiery War Exu. Well. Bych měl dělat nějakou fanfic. Já nevím, fanfic Hearthstoneu. Takhle Leroy Jenkins jde takhle po louce, potká kuře a řekne ha, chicken. Nevím. Je vidět, že streamujeme už dlouho. ale ne, teďka vážně, tady není tady jako cesty, jak tady to chceš vyhrát, možná? Já myslím, že bys měl dát 13 damage. Takhle, můžeš zabít Azodrake'a. Leroyem? Jako je tady šance nějak, že se přetankovat, jo? Že prostě budeš mít, že začít využívat tu hero poweru. Já nevím, jak to chceš udělat prostě, no. Aby si to povedlo. A prostě zajít tohle, zabít Azodrake'a. A oponent, jo, jde do face. Riskuje to. On sází na to, že prostě soupeř nezabije. No ale tak. Což nezabije. Což nezabije? Zabije? Ne. 6, 7, 9. 9 damage. Může to vždycky dostat. 10 se zbraní.
7, 8, 10 damage se zbraní. Já jsem počítal zbraň právě. Jsem počítal právě tu zbraň, jako potom, co hraješ tu nagu. Ale já jsem říkal, že by mohl dostat, co to je to za potion? To vypadá jak... To je ten stealthový, ne? Ne, nevím. To je ten stealthový, ten damageový je myslím oranžový. Produkce, prosím, jenom se podívat na potion. Já si myslím, že to je stealthový. Ten potion. Jo, je to stealthový, jo. Což je super. Fat beef, no, můžu to hrát na draka, přesně. No to je asi jedno. Je to jedno. A potřeboval Whirlwind, který jako nehraje. Takže... 6, 12. 7, 9. 12. Jo, ještě tady dá dva damage. Ještě tady dá dva damage. Smart. Mhm. On to jde na stejno příští kolo, ale... No, není to jedno, kdyby to možná umětalo. Jo, ale... jako jasně. Takže na board bude kolik? 7, 9, 10, 11 damage z Hero Pala, takže Hero Pala ti nezachrání. A to znamená, že GG a Kubíček bude naším prvním finalistou. Je to tak? 3-1. 3-1. A což znamená, že Kubíček má teda už teď jistých 3900 korun. Může vyhrát až 7800, zatím se Eko jako se bude muset poprat, aby mohl vyhrát ještě 1600, ale taky dobrý, 1600 za stovku. Jo. Mm-hmm. Tak Eko, jak to zakončit, no? Tak, já bych myslím, že Eko na tím přemýšlí, jako jestli ještě nějak může to zvrátit, ale když zahraje Leroye teoreticky, tak dáš dva damage soupeřovi ještě? Dáš dva damage, když ztratíš, zbavíš se tří damage, dáš armora, pak furt má oponent přesně lítlo na bordu. S Leroyem nemůžeš armora, paní? Jo, jasně, jestli nám nemůžeš dát armora. Ne, tady není prostě spér. I choose death. Yep, bohužel pro Eka. Ale jako samozřejmě, gratulace Kubíčkovi. Kubíček dokázal porazit dvakrát Mirror, v podstatě, proti Ekovi. Čímž by se dalo říct, že si zasloužil výhru, ale řekl bych, že Eko měl docela blbý první kolo. Ve všech hrách. No, moc celkově, že? Teďka v této Mirror meči jsme viděli, že v prvním kole nezahrál nic. Mm-hmm. A v druhém kole zahrál Heroic Strike na removal. Pokud si pamatujeme, v první hře, kdy to byl Warrior Mirror meč, kdy Eko začínal, taky první kolo nemohl zahrát nic. Mm-hmm. A druhý kolo myslím, že hrál... To už se nepamatuju. To už mu myslím přišel Buccaneer. Jo, přišel mu Buccaneer na zod. Ale prostě jakože v těch agro matchupech je strašně důležitý být ten, co dává prvního mana na stůl. Mm-hmm. A taky, že jo, Fireworks si nedrazili. To už je taky další story. To už je příběh celého turnaje. Možná si myslím, že tam třeba udělal jako menší chybu v té druhé hře. Mm-hmm. Jak jsme říkali, že ta hra mohla vypadat úplně jinak, kdyby se rozhodl místo zahrát Buccaneera v prvním kole, kdyby se rozhodl jít pro coin, zbraň, zabít enemy Buccaneera a okolo potom zahrát buď toho Saucí Dekenda nebo toho Buccaneera. Kdyby zahrál toho Dekenda, tak mohl vypídovat celý board. Ta hra si myslím, že mohla dopadnout jinak. Tam ta early game byla strašně důležitá. Ale jinak jako nic moc nedalo. A my už máme dokonce i finále, kdy bude hrát Vlček, kterého jsme viděli vlastně porazit Matyho a Kubíček. Yes. Takže dáme si ještě minutu pauzu asi. Přesně tak, minutu pauzičku a hned se pustíme na finále. Takže nikam neodcházíte, za chvilku bude vyvrcholení Tiger Masters Hearthstone LAN akce.